Look at you though. Contact. Něco vypadá jako nepřátelský tank. Ten vede? Nevím, asi mutlej. Jo, je mutlej. Já jsem přišel na to místo, kam se zabarikádujeme potom po té bance. Jo, určitě, to je fajn. Jo, ale štěl jsem ho ztratil. Štěl mě tady jenom ty hlídky dvě. Jo, to je zatím dobrý. Jo, jinak si můžu prosím tě stát těm autům, co tady jsou, tak si můžou vybít, dojít benzín, jo, takže. Jo. Já už vím kde, on je zajíčko. Je přímo proti ním, takže. Aspoň něco. Aspoň nějaká zabava bude. Co tady? Kde je někdo? Tady počí tlusto. User left your channel. Proč tady všichni dole zatím? Jo, vlastně oni to. Já všichni. Task Force tak strašně nefunguje. Ty zlatý Aker, prostě první mise s Task Forcem a už to nefunguje. User joined your channel. Chceš tady pořád? Nebo ne? Dublin je kde? Dublin. Tady. Co? Dublin. User left your channel. Kde je sakru Dublin? Nic nefunguje, jo? Nebo co? Ježiš. Kde je Dublin? Tady je Dublin. Třeba po vás? Negativní. Nikde na nortní z od nás. Jo, na hlavní cestě sporáte kdy, ale nevidíme. Tyvo, to je hrozný mindfuck. Jde přišel. Dobrý den, pane. Dobrý den. Já bych vám to klidně natankoval. Dispatch, tady 110, projekt se tu nám můžete zopakovat. Popis vozidla bez poznávací značky, připínám. 110, to je dispatching. Jedná se o žlutý spoták. Přijem. Info. Je to lepší? Nevím, to už nechám na vás, mě to je jedno vlastně.
Doufám, že si tam benzín zaplatíte. Dispečter 10. Je to tady totiž jasný. Poslední střelba je... Já jsem to... Pořádku. Já už jsem to Až takhle dobrou technologii tady nemáme. Pane, vy mi lžete. Dnes to je dispečter, pokud to zpěl upřím. Moment. Dispečter 10. Střelba je už... To ne. V pořádku, už ten... Už město může být zase průjezdné. Pane. Vy si myslíte, že to funguje? Ono to možná chce pípnout, ale ne, peníze nejsou na účet. Jestli tam můžeme být průjezdný. Pane, já mám pocit, že jsem právě narval kartu do té tankovací stanice. To je váš ale problém. Teď je ta karta má. Řeknete mi PIN, pane? To je normální, jsem za služenko neslyšel. To já nemůžu, já rychle zablokuju, vy mi stejně, ale vy mi stejně zaplatí ten spor. Já klidně přijmu ty nějaké ty prášky. Moment, vy jste ve spolupráci s policií, že ano? Ne, nejsem, já nejsem z policie, Toma, já jsem tady v nemocnici. Jsem rád. Co to bylo, to byla střelba? Máme vyzvat na žlutý sporták, Vašek zastavil. Já se moc omlouvám, ale já musím jít, vaše kreditka mi stačí, děkuji. Deset tady 110, jaká je vaše 10-20? 10 tady. Kdo tam použil flashe? Pojďte, jak budeme sjedla Trinity. Zase na té hlavní cestě. Ten Ford jedeme z Nortu směrem na soud. Proč? Podíváme ho. Co jste mi to provedli? Proč jsem slyšel nějaký flashe? Prosím tě, řekni, že by bylo dobrý ověřit, jestli to je opravdu to auto a prověřit vůbec, kdo to je. Děkuju. Kde je dneska? To jako nebude. Oni jsou zastavěný. Jo. To je... Druhá věc, kterou budu muset udělat. Jo. Co desítko, tady dispečink, IMS momentálně je nedostupný. Pokuste se o ně postavit sami, přijem. Váže se vyboural. Jo. Jach jo. Bez vědomí, tak. Ta motorka obrácená. Proč nejedou? Jo, Vondanek přijel Lestráda. Já mu dám jít, já budu hodnej, ach jo. Tak počkej, tak já healuju toho. Ty vylistu, já pojedu. Jo, je. Budu zdrhat. Je healnutý? Asi jo, když jsem... Já ti healnu tu vajíčka. Dobrý, máš ho healnutý. Ne, já potřebuji flipnout tu motorku. Pěkný, jo. Pokus dobrý. Sierra 110 pro dispatch, máme pronásledovanou motorku, jedeme v poli poblíž města, poblíž přístavu, poblíž města Kanon. 110, to tady dispatch, co mám přijem? Jana. Neptej se. Měl jsem moc zase tam fajty vymýšlení, nebo kdo to je. Dispatch a Sierra 110, vizuál negativní, nějaké nové informace? To 110, tady... Dispatch. Negativně teda po cestě možná potkáte. Ty pinky zatím neřešte. Asi zase to co pořešil na auto, co to tady jde. A kde jsou? Motorkář. No ty už se dávno předjel, motorkářka napravo. Ve poli. Ty vole... V tom... Hroznovém... poli. V tom Hroznovém poli, jo? Okej. Okay. Za tebou. Jednotce, co nás předělá, tady 110, máme vizuální kontakt na motorku. Otočila se směr southeast. Tak jenom po nás nástřel. Zatím keřem je.
Dostřelím pneumatiku. Mí bratři máš dostanou. Ty kokos. No? Schytal jsem to. Ty jsi to schytal? Kde jsi? Tady. Kde tady? Uka. Tady. Boží síla podívala na kolo. Za to, že nepoužíváš kolo, tak jo. Zastav. Má někdo toho týpka? No já, ne, když má ruce nahoře, tak ne, tak nemusí. Nemůže mluvit, když se vzdává, nemůže mluvit. No a ta motivka, jak tam stojí? Jo, no. Wait a minute. Hele, až ho odvezou, tak zahláš asi poslední akce tady toho. Dostanu nový auto. Jo. A můžeme mít s tím máme dva třeba se Sandlenem? Jo. Já jsem si... Jo, můžete, můžete. Co budeme dělat? Hele... skopírujte si... To asi, to je jejich vybavení. Počkejte, já dobře. Kopírovat jejich vybavení, roz... Je to jeho právek. Co? Co se děje? Já ho chci použít do jeho právě. Myslím, že speciální skvěl, jo. Jo, ne, do prdele, to jsem nechtěl. Nemůžeme dlouho zbrání, spáš mu to. Sorry. Tak. To na mě tak. Tak jestli ti to uspokojí, tak počkej. Tak. To je strašná zbraní. Panové, pusťte mě. Dispatch, já si RS-110 potřebuji odtáhnout motorku na mé pozici, zelená motorka. Dobře. Tady dispatch, stresitko, rozumím. RS-110 rozumí, převezeme podezřelého na policejní stanici. Stresitko, rozumím. Kdo mi zase chci nakládat? Zase do zadku? Hele, tak se vám ještě přidá Sandler a Pirosek vám přidá, jo? Děláš si... Je moc, takže ne... dom, to nie. To je v pohodě, Tlusto! My to není v pohodě. Teďka. To je nás moc. Dobře, a policajti budou traja? Už se s tebou bavit nebudu, Sandler, můžeš zatím připravit pro nás dva dny nějaký nebo něco na tu základnu? Jednoho člověka vám dám, aspoň. Jedna, jo. No. Já už jsem hotovej, vole. Já už jsem s nima. Scotty, Piro, hele, tak jenom jeden z vás, zvládněte se, kdo z vás to bude. No, já jsem tady. Sorry. Sandler, Piro, sorry. Jeden z vás, dohodněte se, kdo z vás to bude. A někdo s tím, že jako první hned umře. Jo, však jo. A jde Sandler, už to má hotový. Ale fakt, že nakáže může vyběhnit z domu a začít střílet, tak to spraví, jinak ho zdravím já. Protože neposlechl... Ne, on první vyběhne jeden z nich. Nabij ti do toho baráku a oni tak pak vezou k tobě. Tak já teda však půjdu... Ještě lepší nápad. Fajty, pusti ma. Pusti ma. Pozri se. Ona je tu. Tu keď pojedeš. Jo. Jsem pomalý. Tuto v této bárně, keby se schoval. Ne, my je nechceme zabít, my chceme... Ne. Vy chcete, aby využili prostě to auto a to je všechno. Aby zajistili tady ty rukojmí a to je všechno. Co jim pak mám zahlásit? No však potom si mi nechali ten balkon otevřený, že jo? Aby jim to došlo. Jo. A když jsem pošli... No? Pošli je sem jakoby normálně, že neví, co se tady děje, že se bylo jenom volání jako o to. Jo, okej. Okay. Ať jsem prostě přijel s tím jejich patrolkáře, až pak ať si jdou pro nový hračky. Okej. Okay. Pak vlastně zavěl jsem tyho přijel první... Ale nezapomeňím si... Jo, 110 pro dispatch. Přijel prvním kontaktu zadu tebe. 110, to je dispatch, slyším. Jo, je to jako IMSko. Jo, jaká je situace se Sierra 10? Dispatch 110, to
Dispatching z desítka momentálně je nedostupná, příjem. Jo, počkejte, oni jedou kolem, oni jedou kolem, oni jedou kolem, oni jedou kolem, oni jedou kolem. Prasknu močový měchýř a svač. Odmažu vám tam pár mrtvol, jo, oni jedou kolem, tak aby si to nevšimli. Dobrý. Jsi nevšimli toho vybuchnutýho skoro auta? Já jsem ho smazal. Tak ty si k***. Nechci, aby si to všimli. Pak tady nekud si velice random. Ready for order. Dobře, dobrý. Protože chci. A nevíme, co se děje. Ale dostali jsme úžasný dar. Od americké armády, která tady je na této ostrově. Pojďte se mnou, pojďte se na ten dar podívat, já už jsem ho připravil sám. Jo, je to úžasný dár, važme si toho. A je to tady ta kráska. Oh. Jste si jistý, že to je od americké armády, že to určitě není od Francouzů? Dobře, není to od Ameriky, dobře, halsem, je to od NATO. Jo? A neřešme věci. Vylez toho ještě, prosím tě. Má to rádio, děkuji. Konečně. Dobrý. A i to budete moc využít, tady tu krásku. Teď chci, abyste se aspoň vybavili druhýma zbraněma. Rozumím. Rozumím 58. Ok, ano. Tak co? Už jste připravený? Já nemyslím tebe, myslím ty policajty. Skvělý, děkuji. Tak fajn. Hele, očekávejte cokoliv, může se stát cokoliv, očekávejte rukojmí, může se stát opravdu cokoliv, nevíme, co se tam děje. Máte to označení na mapě kousek od základny, modrým puntíkem. Jo? Můžete si vzít to auto a můžete... Dejte mi ještě chviličku, ještě nevyrážejte. Jo, auto tu není. Bych chtěl říct. Proč tady to auto není? Protože nevím. Tady má to auto. To vám ho jako někdo ukrad takhle rychle. Jo, dobře. Ještě nikam nevyjíždějte, prosím. Ještě nikam nevyrážíte, prosím. Ano, co se děje? Ano. Hele, až budu vyjíždět, tak ne, ať... Ne, nedávaj. Ne, vydrž. Ať s tím autem dojedou až někam do té brány. A až teprve budou u té brány, tak my začneme po nich v úvozovkách střílet. Ne, no tak zalez to rovnitř. Jo. Nevím proč už je, nebo já nevím. On je Mark. Je fajn, jsem připravený. Jo, zjistíte si, jak to funguje radši. Tady to jde normálně vylíz a nahoru po tady ty střeše musíte přes Včko. Aby vás to nahoru nějak nebuglo. Slyšte mě? Nebo ne? Lepší pozice na dvojce. Těm to ne. No. Těm to ne. Ale mám takový pocit, že se na tom nemá stát, ale. Nebo ne? Jemu jo? Risto má to majáky, nebo to nemá majáky? Nevím, nevypadá to. Nevypadá to. Ale jestli to doprovo. Co to doprovo? Hrozně to uvidíš. Jo. Specializovaná. Jo. Já bych chtěl jenom říct, že vrátte tak, jak to bylo, prosím. Protože takhle by si opravdu nezatočil. Radši ušijte. No. Sandleven?
Jsi tam teleportnout? Ach jo. To bude hrozný mindfuck pro ně. Mhm. Nenapadlo je to využít, že? Mě by zajímalo, kolik těch civilistů přežije. No, pán. Ty právě teďko ty umře a tam měl umřít jako první, jo? To už mi to tam není, ne? Já fajta se nemůžu. Bude na hanička. Ujíždí vozy dvo. Ujížděl spíš. Tady si tady spíš dořejí. Já se obávám, jak jsou to rozbitý ty respawny, takže to úplně není dobrý dělo. Jak to že? Jsou rozbitý ty respawny. Uděláme letet hlavně a oživíme letáda. Počkej, ale vlastně teroristi eliminováni a tím končíme, ne? To si jo. Spíš. No, to skončí. Jakže to je Murulajch? Scénář? The end. Jakže? Já si vem trošku jiný loadout, trošku se převlíknu. Kde je to? Průběh scénáře, nevím jak je to. Jo, mám to.